Dobrý den, Prajem. Moje meno je Martin Kovalík, toto je 24 podcast televízie JOJ. No a naším dnešným vzácným hostom je pán plukovník Tomáš Uncetik, veliteľ mnohonárodnej bojovej skupiny NATO na Slovensku. Pán veliteľ, ja jsem velmi rád, že ste prišli, vítejte. Dobrý den a děkuji za pozvání. Začnem tým, aby naši poslucháči a diváci vedeli, že nebylo to úplně jednoduché se vůbec skoordinovať, dohodnúť, protože naozaj je toho teraz veľa, čo musíte riešiť. Tak možno zopakujem poďakovanie za návštevu a začnem tým a pre predstavu, aby sme vedeli, aký bol váš, dajme tomu, včerajší deň alebo uplynulých 24 hodin. Vás osoby. Každý den je tady jiný. V něčem je jiný. Přicházejí nové informace, přicházejí nové požadavky ale je to v několika oblastech základních, takže tady se bavíme zejména o té koordinaci na mezinárodní úrovni, zejména směrem k dalším členským zemím, které budou přispívat nebo už přispívají do naší bojové skupiny. A samozřejmě také je to koordinace s různými velitelskými institucemi NATO, Severoatlantické aliance. Další záležitostí je neustále probíhající výcvik. A to, jak ta česká jednotka, která už je na místě, tak i příprava výcvikových plánů potom na letní měsíce, kdy už proběhnou rotace a budeme tady v jiném formátu. Samozřejmě včera probíhala ještě růz, probíhala různá jednání právě za oblasti logistiky, financování, právních aspektů našeho nasazení. S tímto vším nám pomáhá prvek uh, Severoatlantické aliance, který je permanentně na území právě Slovenské republiky. Jedná se o. NATO Force Integration Unit, která je dislokovaná tady v Bratislavě, a právě pro tyto účely, aby usnadnila to zapojení mezinárodních jednotek do struktury slovenských ozbrojených sil. Také to krýdlo, alebo posilnění východného krýdla, je pro Slovensko novinkou, na to má ale takisto na pobaltí. Jakým způsobem funguje v této chvíli vaša jednotka, kdy budete vojaci, vy tomu hovoríte, pane operačně nasaditelný, to znamená, bude tu do toho uh, 3000 počtu uh, vojáků uh, z na to, které mají pomoct uh, kvůli vojně u našeho východného suseda. Mm -hmm. Tak plné operační schopnosti jsou předpokládány, uh, nebo jejich dosažení je předpokládáno buď to ještě v letních měsících, ale ne později než v září tohoto roku, tedy v septembri. A tam už by měla být jednotka plně bojeschopná a plně certifikovaná opět ze stupňů velení a řízení NATO. to. dnes my jsme ve fázi takzvaných počátečních operačních schopností, Initial Operations Capabilities, ale musíme si uvědomit, že jsou zde dva celky. Jeden je ten pozemní element, který je v té fázi výstavby a ještě očekávání výrazného doplnění od dalších členských zemí na to. A druhý je ten protivzdušný element na, na ochranu právě slovenského vzdušného prostoru. Protože tu se bavíme přesně o těch patriotoch ano. například, alebo teda radaroch. A bavíme se o jednotkách Patriot, o německo-holandské jednotce, která je dislakována na letecké základně Sliač. A bavíme se o tom, že například, když se bavíme o protivzdušné obraně USUTu, i radary, které například monitorují vzdušný prostor na Slovensku. Systém Patriot je komplexní systém a je to mobilní systém. Samozřejmě, tedy pokud se bavíme o Patriotu, není to ta raketa jenom. Je to, je to systém s radiolokátory, s operačním střediskem, s veritelsko-štábním prvkem a samozřejmě až ta poslední konečná část jsou ta odpalovací zařízení s těmi samotnými raketami. Koliko lidí je takýto systém, lidí obsluhuje takýto systém, nebo koliko lidí se stará o bezpečnost vzdušného prostoru nad Slovenskem. A jelikož spolupracujeme samozřejmě s německými a holandskými partnery, kteří jsou na letišti Sliač, tak jsme si vyměnili vzájemně informace. Česká republika totiž těmito systémy nedisponuje. Takže vím jejich momentálně souhrné počty. Dostal jsem briefing do určitého detailu, ale nerad bych spekuloval tady úplně o přesných číslech. Řádově se bavíme o stovkách vojáků. Rozumiem, a preto aj upozorním našich divákov a poslucháčov, že nie úplne všetko budeme môcť hovoriť otvorene práve vo vzťahu k utajovaným skutočnostiam a vo vzťahu toho, aby nepriateľ alebo teda agresor nevedel, čo všetko je u nás na Slovensku. Takže to len na vysvetlenie a ďakujem za takúto odpoveď. A nedá mi sa napriek tomu, čo som pred sekundou povedal, opýtať, myslíte si, že jsme podcenili agresora. My víme, že agresorem je Rusko a že branecou se krajinou je Ukrajina. Uhum. Toho agresora jsme rozhodně nepocenili. A teďka hovořím jako příslušník NATO, Severoatlantické aliance. Severoatlantická aliance byla, tuším, založena v roce 49, takže to máme nějakých 73 let, kdy se možná 100 tisíce, možná dokonce už miliony důstojníků za tuhle tu dobu zabývali otázkou případného řešení krizí obrany, zpracovávání plánů. Takže tady si nemyslím, že by se cokoliv podcenilo a právě díky statečnému boji ukrajinských vojáků a nemuseli být některé z těchto plánů aktivovány a umožnilo to vznik tohoto battle groupu, protože máme čas na jeho výstavbu. A ze spravodajského hlediska se situace na Ukrajině neustále hodnotí, a existují takzvané triggers point, takže spouštěče do jednotlivých dalších fází obrany a ochrany teritoriální integrity všech členských zemí na to. Takže protože my dneska ten čas máme, díky statečnosti a díky boji ukrajinských vojáků na svém vlastním území, proto můžeme vystavovat i jiné schopnosti postupně a ne nějakým nárazovým systémem. A v případě, že agresor, dajme tomu, svojím vám útočí nedávno 70 km od hranice ukrajinsko-slovenskej, jste schopný reagovat alebo být připravený a máte to, dá se povedať, podkontrolováno? Je tak? Samozřejmě připravení jsme, ale nesmíme zapomenout, že armáda je vždycky politickým nástrojem. Takže v případě, že by třeba i dopadla raketa na slovenské území nebo maďarské, nebo polské, Rumunsko třeba, a bylo by to deklarováno a šetřeno jako pouze náhoda, že tady ta raketa je vyloženě zbloudila, samozřejmě armáda se řídí politickými rozhodnutími. Takže ano, armáda je připravená, ale ten, ten povel tomu zahájení nějaké, řekněme, vojenské akce musí přijít z politických míst. Ale jsme připraveni v případě potřeby. Ano, připraveni jsme. To je ta výhoda, alebo jaká je výhoda Slovenska, že na své hranici má presunuté krydlo na to, že tam má vojakov, kterých vy jste velitelom. je ta výhoda Slovenska? Ta výhoda je, že my tady doplňujeme ty schopnosti ozbrojených sil Slovenské republiky. Není to o tom, že bychom nahrazovali slovenskou armádu nebo slovenské vojáky. My pouze doplňujeme schopnosti, ale tohle je naprosto samozřejmě v pořádku, protože jsme členské země NATO a každá země, když to řeknu obecně, dostává od NATO domácí úkoly, které schopnosti si má rozvíjet. A každá země Některé schopnosti se duplikují, některé schopnosti jsou zase výjimečné, ale v globálu je to tak, aby prostě jako koalice jsme disponovali všemi možnými právě vojenskými schopnosti pro tyhle ty krizové situace nebo pro případ obrany. Takže my doplňujeme slovenské schopnosti a jsme na to připraveni. Pokiaľ vím, vy sice uh, jste příslušníkem uh, České armády, ale nevelíte zoskupení České armády táma svojho vlastného veliteľa, vlastně vášho podriadeného. Ale zastavím se při vás. Vy jste sem poslali, dá se povedať, elitu, změšený peší pluk. Prečo právě to volba, čo se týká české armády? Konkrétně se tady jedná o 43. výsadkový pluk, který je v Chrudimi v České republice, ta odpověď je velice jednoduchá, protože tihleti vojáci jsou na toto připravování a proto vlastně to je základem jejich existence. Oni jsou připravováni na nejrůznější scénáře krizových stavů a ta příprava není jenom čistě o výcviku těch vojáků a o jejich přípravě, ale samozřejmě i o administrativě, o neustálých zdravotních prohlídkách, o absolvování například psychotestů a neustále udržování klasifikace a zdravotní klasifikace výsadkáře. Takže tahle jednotka je vyloženě určena pro řešení nenadálých krizových situací. Proto, když bylo zapotřebí na rychlo nějakou jednotku vybrat, byla tahle jednotka logickou volbou, vyrazila ven a i se svým velitelem. Druhá část toho našeho uskupení je velitelsko-štábní prvek, který je složen z odborníků, většinou štábních pracovníků, kde se bavíme o právnicích, o, ekonomických orgánech, o logistice, o, o systémech spojení, o samozřejmě zprávě utajovaných systémů, protože ta komunikace nemůže probíhat všechno v neutajovaném režimu. Takže jsou tady, řekněme, tyhle prepračí, dva prvky. Že vás ale aby jsem se nezabudl opýtať právě na tu hybridní vojnu, aj ta naša skúsenosť nebola úplně taká, že jsme mohli komunikovať pri príprave tohto rozhovoru otvorenými kanálmi. Do jaké míry čelíte hybridné vojne a možno snahe nepriateľa zistiť, nielen z takýchto verejných zdrojov, čo všetko tu je a na čo jsme pripravení? Uh -huh. hybridní operace jsou a jsou vyloženě dneska používané ve všech možných konfliktech. Hybridní operace, proxy operace, tohle to všechno předchází tomu reálnému konvenčnímu konfliktu, který dneska už vidíme na Ukrajině. Tam také tyhle hybridní operace probíhaly. Ono se to totiž netváří jako, že je to už, už vojenská operace, že už je to nějaká válka. Je to něco mezi a zejména to probíhá v tom kybernetickém prostoru. Zde musíme být samozřejmě velice opatrní, už možná naši otcové, když byli na vojně, tak měli vysílačky zabudované ve svých vozidlech a na každé vysílačce byl nápis Pozor, nepřítel naslouchá. Tohle ročení je neustále platné, platí pořád a musíme být samozřejmě obezřetní. Druhá věc ale však je, co jsou informační operace a dezinformace, které probíhají na všech územích na to. Agresor se snaží společnost vždycky nějak rozdělit rozštípit, aby vyvolal vnitřní nějaké konflikty, aby nebyla jednotnost rozhodnutí a jednotná podpora. A těmito těmto informačním operacím nebo dezinformacím se samozřejmě snažíme také čelit a popravdě myslím si, že je to jeden z důvodů, proč jsem dneska tady. A jsem tady, abych uh, propagoval, že děláme správnou věc a že čelíme opravdu agresorovi, kterého zde Evropa neměla po spoustu desítek let. Děkuji vám za to. Pán velitel, vy jste uh, zkusený, vy jste uh, účastník například misie v Afganistáně. Um, ako iné je vaše současné působení v porovnaní s tím, co jste zažili uh, v reálnom bojovom nasadení? Myslím, že to bylo nějakých sedm měsíců. Uh, v Afghánistánu nebo do Afganistánu jsem byl vyslán na misi třikrát. A moje poslední nasazení, když se opravdu bavíme o misi, plus minus o těch sedmi měsících, se událo už před devíti lety. A rozdíl je v tom, že samozřejmě v tom Afganistánu je člověk v naprosto jiné kultuře v jiném jazyce, samozřejmě náboženství, jsou tam jiná pravidla chování, aby nož nedošlo k urážce u nějaké nedbalosti mezi mezi místními obyvateli. Ten rozdíl zde je hlavně v tom, že jsme na Slovensku a já jsem se narodil v Československu, já jsem Čechoslovák rozený. Takže samozřejmě tyhle ty kulturní bariéry tady nejsou, sdílíme jazyk a samozřejmě je to, je to něco úplně jiného i z ohledu na to bezpečnostní prostředí v Afganistánu. Lidé samozřejmě si mohli načíst spoustu věcí, viděli filmy, viděli dokumentární pořady, Tady řekněme, že jsme v naprosto mírovém prostředí a doufám, že, tomu, že to tak i zůstane nadále. Jakým způsobem vnímáte váš pobyt na Slovensku, respektive možno možná tu našu vzájemnou blízkost pomáhá vám to? Určitě to pomáhá nejenom v oblasti té, že nemáme mezi sebou jazykovou bariéru, ale pomáhá to i při komunikaci, koordinaci a. Zmíním zase zejména logistiku. Na Slovensku není absolutně problém cokoliv sehnat na opravu opravárenské podniky, nákup toho, co potřebujeme, doplnit nějaké vybavení, doplnit zásoby. To v těch zemích, jako je například Afganistán nebo Irák, nebo Česká republika, je dost angažovaná i v Mali, ve Střední Africe. Tam tyhle ty možnosti nejsou, tady jsme opravdu ve vyspělé zemi kde tyhle ty záležitosti si můžeme na místě doplnit a nemusíme vypravovat strategické zásobovací letadla. Já ja si v této chvíli pomůžem vašou sociálnou sieťou a, a povím citát. Jsme silní a jednotní. 3000 vojáků, jedna misia, připraveni bránit každý centimetr našej krajiny bez ohledu na to, co to stojí. Co to stojí Slovensko a co to stojí na to? Co to stojí vás osobně? Pravidlem je, že každá vysílající země se stará o své vojáky, po té finanční stránce. Takže my jsme samozřejmě, máme platy, máme nějakou odměnu za naší práci a to je z České republiky. Naše technika, opravy, pohonné hmoty, všechno je to z té mateřské země. Ze Slovenska tam nejsou žádné náklady. S jedinou výjimkou, že máme momentálně bezplatné ubytování na centru výcviku Lešť, kde můžeme využívat to zázemí, střelnice a výcvikové prostory. Jinak všechno, všechny tyhle ty náklady vždy, vždy hradí vysílající země. Které součástí vášho zoskupení, kterému velitě jsou tu, co se týká jednotlivých armád? Víme Bundeswehr, víme zřejmě Holandianou, víme Američanou. Kdo ještě pribudne a kdo už tu je? Uh -huh. Tak opět bych to rozdělil právě na ten, na ten element protivzdušné obrany, který už je na místě, byť ne ještě ve finálních počtech, úplně v konečných, ale tam jsou uh, němečtí a holandští vojáci pospolu. Ten pozemní element prozatím jsou na místě vojáci z České republiky, vojáci z USA, dále potom přibydou ještě vojáci ze Slovinska a z Německa, i do toho pozemního elementu, a samozřejmě se připravuje i zapojení slovenských vojáků jo, do tohoto mezinárodního prvku. Chtěl bych ještě zdůraznit, že se pořád bavíme o situaci, která je založena na aktuálních spravodajských informacích. Ta situace se může měnit v čase, může se měnit v závislosti na vývoji na Ukrajině a je možné, že postupem času by mohly přibýt i další země. Tohle to určitě není vyloučeno, ale všichni jsou si zase vědomi toho, že by to muselo být na pozvání a na mandát od slovenské strany. Co například, keď se můžeme opýtat a keď můžete povědat, jaká bude úloha, dajme tomu, slovinských pozemních síl v tom vašem zaskupení, kterému velíte? Uh -huh. a zde se budeme bavit o tom, že se bude jednat, řekněme, o mechanizovaný prapor, jehož základem budou kolová obrněná vozidla. Čiže to, co Slovensku chýbá, opět? Ano. Kolová obrněná vozidla a čeští vojáci budou mít rotaci teďka v 6. měsíci, v červnu. A právě vojáci z výsadkového pluku se vrátí domů do, svých, do své mateřské posádky a přijedou sem vojáci jiní a s jinou technikou a s jiným vybavením a v jiných počtech. Ale obdobná technika sem přijede právě i ze Slovinska, Německa, Spojených států a tedy i té České republiky. A je to na obrněných kolových vozidlech aby tam byla, řekněme, jednotná platforma a aby byla uh, s naší údržba a interoperabilita a komunikace. A dohromady budeme sdílet své, řekněme, zkušenosti a operační nasazení a taktiku. A pokud každý do toho přinese nějaké to svoje plus, nějaké svoje další know-how, tak vytvoříme i synergický efekt, že to nebude, uh, řekněme, čtyři roty, které se jenom jednoduchým matematickým součtem dají dohromady, ale i něco navíc z té mezinárodní spolupráce a z těch zkušeností, kteří vojáci ve všech zemích mají. Mě zaujalo, že jako Česká republika například využijete, nevím, či už využívate, ale využijete pro působení tu u nás na Slovensku v rámci toho zoskupenia i záložákov, čo jsou vlastně vojáci, kteří nie jsou v současně profesionální vojáci činní. Proč je to tak? Je to taká Zajímavá a... informace. Jsou to kvázi aktivní zálohy, jak se nemýlím. Ano, ano. Jsou to, jsou to aktivní, aktivní zálohy, kteří vojáci cvičí, kteří, kteří uh, jezdí za nimi do posádek. Oni jsou vystrojeni a vybaveni stejně jako voják profesionál. Je zde nějaký systém možnosti aktivace těchto, těchto aktivních záloh. Vím, že se to tak stalo v České republice při uh, covidových opatřeních, kdy byly povolány aktivní zálohy a Tuším, že první voják z aktivních záloh byl, byl nasazen do zahraniční operace v roce 2018. Od této doby se snažíme tyhle aktivní a, nebo příslušníky aktivních záloh pravidelně do operace vysílat. Jedná se většinou o specialisty, nebo jednalo se až do posud o specialisty, řekněme, pro informační operace, vojenskou policii, pro kybernetiku. A ti vojáci potom domů donesou nějaké nové know-how mezi své kolegy, mezi opět ty aktivní zálohy. A tady mi ještě dovolte uh, upozornit, že v současné době doma v České republice, uh, když nejsem v operaci na to, tak jsem zástupcem velitele 31. pluku Radiační chemické a biologické ochrany v Liberci. Tento pluk bude vysílat jednotku chemické a radiační ochrany právě do Pobalti, do Litvy příští rok, kde máme také naplánováno, že si vezmeme naše aktivní zálohy sebou. Mělo by se jednat dohromady o čtyři osoby. Aktivní zálohy pro tento druh operace jsou vojáci, kteří jsou učeni s těmi nebo cvičení se zbraněmi, které máme, na technice, kterou tady máme. A myslím si, že to bude jenom pro dobro věci, aby ta know jak to vypadá v zahraničí při vojenském nasazení, se rozšířila do povědomí do České republiky domů. Čiže jinak povedané, dajme tomu, vy jako chemici zoberiete z aktivních záloh lékára. Čiže vyslovenou špecifikaci takuto vysokou odbornost. V tomto případě ne. V tomto případě už, už se bavíme o vojáky, řekněme po anglicky, Peer to peer, jo, rovný s rovným, takže tam budou uh, příslušníci uh, dekontaminace uh -huh. po, nasažení, po zasažení bojovými chemickými látkami a budou tam příslušníci z chemického a radiačního průzkumu. Takže řekněme, je to v těch nižších hodnostech desátník četář. Pojďme zpět na uh -huh. a v této chvíli by nám možno zaujímalo, a taky ten civilný rozmer, Ako dnes fungují vaši podriadení vojaci, čo se týká možno civilného života, může si vojak len tak zajistí, nakoupit, alebo, alebo do kina, nebo jaký mm -hmm. je ten kontakt i s ostatními lidmi žijícími mm -hmm. v okolí zvolené například. Mm -hmm. Tak uh, opět naši bojovníci, kteří tady jsou, Provádějí provádějí výcvik, provádějí součinnost a mají svého velitele. Samozřejmě mají, mají denní řád, mají svůj plán přípravy. Jakmile toto se ukončí, tak primárně je potom ošetřování techniky, materiálu, logistika. V případě, že zbyde potom ještě nějaký čas, samozřejmě mohou si je nakoupit, můžou si do zásoby, zásoby ať se jedná o jídlo, či hygienu, hygienu nebo nějaký oblečení nebo doplňky, cokoliv potřebují. Tohleto... Čiže může se stát, že stretněm v městě amerického vojáka a nemusím se ho nějakým způsobem obávat? Ano? ano, ano. Můžete samozřejmě potkat jak amerického, tak českého vojáka, ale řekněme, máme dneska denní řád, kde je nějaký prostor pro osobní volno. A tohle to si vojáci mohou takhle využít. Velitelsko-štábní prvek, který nemá takhle, řekněme, Pevný denní řád, protože každý den je trochu jiný, tak opět se to zakládá na principu, že lidé jsou soudní, jsou to profesionálové, vědí přesně, co mají dělat a vědí, kdy si mohou dovolit uh, jít třeba sportovat nebo nakoupit a vědí taky velice dobře, kdy musí pracovat, že jsou terminově nějak vázáni na nějaký úkol nebo na nějaký projekt. Ale funguje 24-7, čiže je tomu vojakovi se může stát, že z toho kina bude muset odjít prostřed filmu. Ano, samozřejmě. Uh, byť jsme na Slovensku a vím, že to možná nezní úplně přívětivě, bereme to, že jsme nasazeni v zahraniční operaci. To má nějaký legislativní základ, takže uh, řekněme, ta volná doba a volnočasové aktivity podléhají mému schválení. Pokud se situace změní, a kdyby už na Slovensku nebylo tak bezpečno, jak je dneska, tak samozřejmě mám oprávnění všechny vojáky držet pouze jenom v kasárnách a bez nějakých výletů nebo nějakých welfare aktivit programu. A vojáci samozřejmě cestují i do okolí. Máme program i řekněme kulturního vzdělávání, navštívili jsme muzeum slovenského národního postání, v Banské Bystrici byli jsme se podívat, v Bratislavě, e, různé památky a aktivity jsou plánovány i dále. Nemá smysl vojáky dneska držet 24 hodin 7 zamčené někde na pokojích nebo v, nebo v kasárnách, v ubytovacích prostorech nebo v parcích techniky. Jo, současná bezpečnostní situace nám umožňuje právě i tyhle civilní aktivity, řekněme. Takhle tomu, že to působení těch vojáků, i v takéto misi je jiné, jako si pamatají naši otcovia z působení na základné vojenské službe. Dá se to tak povedať? Určitě. Že ta míra volnosti... Ano, určitě. Tahle tá, ta míra, jak říkáte, volnosti, může být ale okamžitě upravená. Ale to nám umožňuje dnešní technologie, dnešní Spravodajské průzkumné prostředky, samozřejmě média, samozřejmě i to, že se ví, že celá válka na Ukrajině v současné době je důsledně monitorována a jede vlastně na sociálních sítích. Takže na základě třeba spravodajských informací, že ta situace se nevyvíjí zrovna dobře, řekněme, z minuty na minutu se může změnit rozhodnutí a vojáci mají po těchto výletech a jdeme do další vojenské fáze, což už je příprava vyloženě na obranu. Bez toho, aby jsme išli do pozornosti, ale dajme tomu, vy větě, že situace na západě Ukrajiny se zhoršuje. Uh, větě to dostatočně včas, ak jsem to správně pochopil, abyste se na to připravili a věděli ochránit Slovensko. Ano, samozřejmě, víme, víme to včas a spravodajské informace dostáváme na denní bázi. Víte to až do také míry, ak můžete odpovědat, že vy, vy, v reálnom čase se víte připravit například na, na útok agresora? Až tak do takového detailu bych raději nezacházel. Děkuji, to je samozřejmě odpověď. Ještě raz připomením naozaj, že my nemôžeme ísť úplne do tých podrobností, protože v této chvíli možno nie ste Tomáš Unzajtik, ale jste nejvyšší postavený člověk v rámci velení a té brigády NATO na Slovensku. A možno v této souvislosti se ještě vrátím k té důležitosti toho výcviku. My to, co sledujeme a vnímáme, je, že v podstatě neustále cvičíte. Prečo to musíte robiť. Tak opakování je matkou moudrosti a je takové motto, you can never be too prepared. Jo, takže nikdy nemůžeme být úplně připraveni na všechno. Tahle ten výcvik, který tam velice intenzivně probíhá, tak je dneska zejména se slovenskými a americkými partnery dohromady a je to tam o tom sdílení si právě těch informací a těch zkušeností ze zahraničí. Vojáci z výsadkového pluku, vojáci samozřejmě američtí i slovenští mají za sebou různá nasazení v zahraničních operacích. A dokonce se tam i setkali vojáci, kteří byli společně nasazováni už v Afganistánu dříve. Takže tenhle ten efekt, ano, pořád se cvičí. A bude to o to intenzivnější, až se doplní ty ostatní schopnosti a ostatní jednotky. Do toho pozemního komponentu samozřejmě nejprve očekáváme příjezd slovinských vojáků. Následně bude provedena rotace českých vojáků za daleko větší a takový silovější prvek a samozřejmě se při, b, se připojí i vojáci z Německa. Hovorili jsme o tom, že to, to, v tom ideálnom prípade najdělství 30. septembra tu bude plno ten stav tak, jaký mám být percentuálně. Ako v této chvíli je tento ideální stav naplněný Možná hmm. na percenta? Uh... Opět budu teďka teda hovořit o tom pozemním komponentu. Řekněme, že jsme někde na 50%, ale ta situace se významně změní během následujících dnů až týdnů. A co se týká toho, co aj Slováci vďaka nebo pre Patrioty vnímají, čiže proti vzdušné obrany Ahoj vzdušného komponentu, tam je jaké to procento? Vzdušný komponent, ten už je téměř na plných počtech ten už téměř je celý, celý nasazený. To znamená, proto můžete vy deklarovat, že v této chvíli z toho, co jsou vaše úlohy, větě de facto na 100% ochránit komplet vzdušný prostor na Slovenskom. tohle, tuhle tu odpověď bych spíše nechal na svém kolegovi. Je, je německý plukovník na, právě na letišti Sliač. A, a tohle, je spíše jeho záležitost. Ale chtěl bych ještě zdůraznit, že plné operační schopnosti neznamená, že jsou všichni vojáci na místě. Takhle to není. Plné operační schopnosti jsou dosaženy až po tom, co se provede, uh, teďka mi dovolte opět z angličtiny, CET FIT, a to je uh, Combat Enhancement Training a Force Integration Training. Takže my víme, že se spojíme že třeba dokážeme sdílet data z našich bezpilotních prostředků, které máme. Že dokážeme koordinovat a vzájemně navádět palbu. Že se dokážeme doplňovat a že dokážeme i naše logistické jednotky používat ve prospěch třeba jiné země, než se kterou jsem přijeli. Třeba česká jednotka může podporovat slovinskou, slovinská, americkou a tak dále. Takže až tohle to všechno je hotovo, tak jsou teprve plné operační schopnosti. Není to příjezdem všech vojáků ale jste vlastně schopni a připraveni na to, ako hovorí generální na NATO, teď s vámi hovorím jako s na to chránit každý jeden centimetr slovenského území nebo území to. Ano, čiže kdyby naozaj došlo k situaci, vy jste připraveni okamžitě zasáhnout. Ano. Ano, jsme, jsme připraveni, k tomu máme určenou techniku, k tomu máme určené zbraně, osoby, munici, všechno to, co je, to, co je zapotřebí. A znovu uh, se zmíním o těch spravodajských informacích a o těch triggers, které by tohle to spouštěly a že bychom vyloženě šli do té fáze obrany. My se tady vůbec nebavíme o nějaké fáze útoku. Jo, tady rozhodně nepředpokládáme nebo nebo prostě neexistuje opuštění hranic Severoatlantické aliance. My jsme opravdu uh, zaměření jen a čistě na obranu. Pán mělitel, možno na závěr nášho rozhovoru se vás opýtám tak trošku i osobnejšie. Ako doho, a na jako doho, je vaša rodina pripravená, že to budete vy? A ako doho si myslíte, že to budú muset být možno i vaši kolegovia, kteří vás nahradí? Hmm. Tak u své rodiny. Moje rodina mě samozřejmě podporuje a bez jejich podpory by to nešlo. Máme, máme, s manželkou dvě malé děti a manželka je samozřejmě zvyklá, že občas se někam takhle ztratím. Víte, když mému synovi bylo pár měsíců, tak jsem byl na své poslední misi v Afganistánu. Na několik měsíců vrátil jsem se na jeho první narozeniny. Byl jsem doma 11 měsíců. A následně jsem odjel pracovat do velitelské struktury na to do zahraničí na tři roky. Vrátil jsem se a najednou mému synovi už bylo pět let. Takže tohle je velice náročné. Mám podporu a pochopení tedy ze strany rodiny. Semka jsem vyrazil velice na rychlo, tak jako všichni mi ostatní kolegové. A opět moje rodina mě podporovala. Jak dlouho bych tu mohl zůstat, to samozřejmě záleží na mých nadřízených. Voják je z pravidla vysílán na nějaké období, a teďka tady mluvím za armádu České republiky. Ale to období se může protáhnout na delší dobu. S tím jsme seznamováni v personálním pohovoru a to až na dobu 12 měsíců. Předpokládáte, že vojna na Ukrajině může trvat až tak dlouho, alebo ještě delší jako těch 12 měsíců? Nerad bych hodnotil teďka momentální schopnosti ozbrojených sil Ruské federace nebo Ukrajiny a predikoval nějaký vývoj, tomu to bych se chtěl vyhnout, ale vzal bych příměrem jednotky posílené té přítomnosti v Pobalti a v Polsku, kteří už jsou na místě pět let. Pět let vystupují v pozici deterence, v pozici odstrašení případné možné agrese, takové, které jsme byli svědky v 2014 na Krymu, tuším, že 2008 v Gruzii, tak aby se to nestalo po baltským státům. Takže samozřejmě tam už je to pět let a rozhodně nevypadá, že tyhle ty jednotky by byly v blízké době ukončeny. Zde se však bavíme opět o tom, že vojáci, armády uh, jsou pokračováním politiky jinýmu, jinými prostředky, takže už se opouští rovina diplomacie, informace uh, či nějaké vyjednávání, ale jsou nasazeni vojáci. Takže opět tohle to závisí na politickém rozhodnutí jednak hostitelské země a jednak rozhodnutí uh, Rady Severoatlantické aliance. Opýtal se vás někdy váš syn například, či máte obavy z toho, co se děje na Ukrajině? Ako vníma on celou tu situaci a máte možno... Aký jste mali pocit 20. myslím, 4. februára? A mluvili jsme o tom samozřejmě se synem, vysvětlovali jsme si to, ještě mu není ani 10 let, takže otázky samozřejmě má a vnímá to ve svém okolí. Samozřejmě vidí i nové spolužáky ve škole, uh, uprchlíky z Ukrajiny, takže těch otázek bylo dost. Vysvětloval jsem mu to, je to dočasný stav a samozřejmě my jsme silná nebo nejsilnější vojenská aliance na, na tomto světě, a on ty obavy mít nemusí doma. A proto samozřejmě jsou vojáci nasazováni i do jiných zemí, do jiných států, proto aby doma bylo potom bezpečno. Pán velitel, velmi pěkně děkuji za vaši návštěvu na studiu, za to, že jste si našli čas a hlavně aj vašim podřaděným budoucnosti, možná 4000 3000 lidem, za to, že. Jste tu a že pomáháte. Ďakujem pekne. Já vám děkuji za pozvání a pěkný den.